taky, vítej tady. No tak co, jak chceš? Chceš nebo nechceš? Já nevím, jak to pojmout, protože vlastně já jsem samotář, já jsem vlastně jedináček, takže jedinej, s kým já jsem se dohadoval, jsem byl já sám. Což jako panuje do dneška, jo, takže kolikrát asi lepší mít sourozence, si říkám. Že mi se to docela líbilo, jak právě psali, jestli jak si, na začátku se to tady potom přejelo, protože jsme trochu nestíhali. Kdo tu má, přátelé, nějaké sourozence? Máte sourozence? Tohle bude fakt jako debata, která je tady tomu kanálu velmi blízká, jo, prosím. 41? Děláme to, počkej. Když jsem jednoho mého sourozence se viděl poprvé v 18, druhého sourozence jsem nepotkal od té doby, co ho zavřeli, to by byly 4. Počkej, jako real shit. Cože to dělal, tvůj sourozenec? Počkej, vy jste tady všichni tak rozmožení? 1, 1, 1, 1... Ty vole! Počkej, můžeš mi udělat anketu, prosím? Humříku, schoř v pekle, jo? Tak, a dej mi tam otázku, máte sourozence? Dandula taky, Surky, Higzík, Fledred. A teď mi tam nemám, ano, prosím, kolik je tady taky jedináčku? Takhle to mám pocit, že tady není nikdo jedináček. Můžete prosím pěkně hlasovat, ano. Zmatený píše, čauky, jsem moc rád, kdybych si to mohl popsat a přidat se do debaty, žiju v Anglii a maximálně se potkám se Slovákama a mám rád český jazyk. Omluvte gramatiku mýho telefonu, občas je těžký psát. Zdravíčko, pane Zmatený. Vítej tady, úplně v pořádku, pojď se mezi nás zapojit. Zrovna se začínáme bavit o tom, jestli máte sourozence. Hustý, tady je většina lidí má. To si děláte prdel, to je tak drastický. 84%? No, je to tak. 64 lidí, 67 lidí má sourozence, 12 lidí nemá. To je hrozně moc drastický. Jak je to možný? No jasně, nemít sourozence je menšina, ale až takováhle. Darkon, že já se s nikým nebudu přece dělit, ne? Ne, asi. To je brutus. Proč jsem si vždycky myslel, že to tak jako rozhodně není? Teď se cítím ještě víc osamělý, no, chápu, Melina, taky. To je masakr. Víš, jak my televizi nemáme, tak šukáme. Jo. A na mě máš kačenku, na to já vždycky zapomenu, vidíš to sklade. 90 lidí má sourozence, hustý. Já jsem netušil, že to bude fakt jako 85%, to je poměrně drastický, tyjo. Takže většina rodičů, 85% rodičů tady z toho chatu si řeklo, hele, jedno dítě je málo. Ano. Bože můj. Já jsem chtěla sourozence, ale rodiče ne, no, píše Verunka. Já jsem nechtěl sourozence. Ale teď si jako říkám, že vlastně potom... Nechtěl, jsi neměl nikdy takový ten problém, jak se vždycky říká, ty vole, ten... Ta představa... pořiďte mu sourozence, když on bude chudák úplně opuštěný. Ta představa toho, jako kdyby mi oxidoval v mé místnosti, to by bylo strašný. Já myslím, ale jestli, že to teďka vidíš jinak, ale tehdy, i tehdy ti to tak přišlo, že jsi byl jako v pohodě s tím. Nevím, těžko říct, já si to nedovedu představit. Protože já si pamatuju doby, kdy jsme si se Sagrou přáli, aby naši měli ještě další. Proboha živýho, proč? Jsme chtěli mít malýho sourozence. A to je takový ten Jenna komplex. No, takže 90... Vykajta, že když mě viděli, tak se rozhodli dál nemnožit. Úplně, že co jsme bude to stvořili. Bude podle mě stejný u Adama. Že ano, co jsme to stvořili, ty vole, tohle nemůžeme nechat dál putovat po světě. No, 92 lidí, 85% ano, 16 lidí nemá, 15%. To je masakr, no. To je hustý, to je jako fakt čumím. Zlobr, prý jsem měl být jedináček, no, ale náhodné nehody se stávají. No, já jsem neměl, já jsem tady několikrát říkal, ale mamka chtěla nejdřív podle mě 3 děti. 3 až 4 děti. No, to bylo, se vědělo, jako, že je malá pravděpodobnost, že se chytnou, takže ti byly daný jako ty a 3 sourozenci. A nakonec já jsem teda přesně jako vyhrál, pobil jsem ty zbývající 3 parchanty. A tam jsem, byl ten bojovník, ten alfa samec z nich největší. Dokážeš si představit, co by se z toho vyplynulo, kdyby vyplynul někdo jiný z těch 3? Jakože by byl ještě slabší kus než já? To by doslova byla jenom existence schopnoty. Nebo jsem dělal nějaký podraz prostě, víš, jakože třeba za zády nebo něco. No tak to je hustý, no.
Já mám nevlastní sestru, se kterou se vidím minimálně, ale vzhledem k rodinné situaci mi to asi ani nějak nevadí. Vyrostal jsem tím pádem jako jedináček a nevadilo mi to. Mě docela zajímalo, jak velký rozdíly jsou obecně tady v tomhletom životě člověka, přesně který vyrůstá s podobně starým sourozencem, nebo jako prostřední dítě, jo, s mladším sourozencem. No, takže by tě zajímalo právě jako takhle ty rozdíly? Jo, třeba nějaký zážitky a podobně, ale nevím, jak to jako konstatovat, aby jsme se k tomu jako nějak dostali. No, zkusíme to nějak rozjet, uvidíme. Ano. Naše generace ještě má sourozence. Ti, co jsou narození 2000+, bude málo víc, pokud to nejsou, nevím, co tam mělo být, asi nějací divočáci. Myslíš, že obecně jako... No a já si myslím, že je míň, že bude určitě míň jako početných rodin. Asi jo. Určitě jakože tehdy to bylo jako násobně víc, jo. Ano. Tak. No tak, když se tady bavíme o středověku, tak tam přežilo jedno z těch 11, že jo, tak je to pochopitelné. Ivetka psala, nechtějí vědět, kolik jich mám? Kolik? Co to znamená? Kde to? Já se z vás spícnu, jo. Já mám sourozence v Německu a žiju s mamkou, vidím je párkrát do roka, počítám se pomalu jako jedináček, i když si asi byla, předpokládám, mladší? Jako nevyrůstali jste spolu ani jako děti? A minimálně jste aspoň nějakým kontaktu, nebo je to takový jako mrtvý ty vztahy? Tady by mě docela ještě zajímalo to, že vlastně, když jste rodina, tak přece jenom zase jako chápu ten pohled rodičů, že chcou mít třeba aspoň ty dvě děti, že ten život bude asi takovej jako... Tak, kdo nemyslela, já mám dva starší bratry. Počkej, toto jsou nějaký úplně zprávy. Ježíš, pardon. Ivetka psala, no to se pleteš, Adame, můj syn chtěl taky ještě sourozence, tak mu ho tatínek pořídil, ale s jinou maminkou, takže teď už ho nechce, ale má. To mě mrzí, Ivetku. To jsou takovýhle nešťastný příběhy hodně. Runka píše, samozřejmě, že nevím, jak bychom vycházeli, ale věřím, že dobře, kdyby nějaký sourozenec byl, připadám si furt až moc sama v tomhle ohledu. Nemám ani sourozence, ani žádné zvíře. Takže si přijdeš, že jako ti to tak jako chybí v tom životě, že prostě... Že by se ti tam jako něco takhle trošku hodilo, jo. A vy máte sourozence, Aďa je jedináček a já jsem prostřední, my jsme tři. Takže v tomhle máme jako velký rozdíly a kolikrát i na různých jako situacích mohli, to je hrozně moc poznat. My bychom mohli udělat nějaký pro a proti seznam, mít více dětí, mít tady, jedno tady, z pohledu tady, toho dítěte. Pes je nejlepší sourozenec, ale jestli máš psa sourozence, tak jako tvoji rodiče ti to zapají. Dala bych si taky Jiříku ten umburger. Každopádně jsem chtěla říct jenom, že je poznat velký rozdíl kolikrát ve spoustě jako věcech i ohledně toho, jak jsme právě zvyklí na nějaký asi i tu jako koexistenci a tak, tak je vidět velký rozdíl, že Aďa jako vyrůstal takhle sám a nás bylo všude plno. Mě by docela zajímalo, jestli by se na mě podepsalo víc, jestli bych byl třeba méně asociální, kdybych měl právě sourozence. Já si totiž myslím, že jo. Já si totiž taky myslím, že jo. Krakista píše, mě zas pro změnu mamka říkala, že chtěla jedno dítě, pak s tím, jak hodný dítě jsem byl, chtěla ještě další. No a potom přišla ségra, prý kdyby byla první, tak by další dítě nebylo. Takže i v tom je rozdíl, jo, asi ano, jak moc máš zlobivý, nebo spíš jestli jako akční dítko, nebo hodný, no. Jsem ti tu představu nerad zkazil, promiň, Dívčíku. Moje mamka chcela futbalovou 11, nevím si představit, že by nás bylo tolko, jsem ráda, že jsme len dva. Kámo, dokážeš si představit 11 pepsan? To je něco dobrý šilenýho, něco šilenýho. Já bych hrozně chtěla vidět ty rodinný fotky potom. Ale znám film Pepsi, který se jmenuje 11 do tuctu a ten je hrozně fajn. Tam normálně to vykreslují tak krásně, že bys chtěla mít 11 dětí. A zároveň to vykreslují tak strašně, že nechceš mít 11 dětí. No. Zas na druhou stranu Marty tady má dobrý point. Jo, mám sourozence a jsem asociál. OK, to je pravda. A rozumíte si nebo si nerozumíte? Jak jste často v kontaktu? Jak vlastně se bavíte? A jak jste věkově od sebe? Myslíš si, že kdyby prostě ta situace byla trošku jiná, že by to mohlo být jiný? Juki píše, já mám sourozenců 6. Cože? Jelikož naši měli každý svoje manželství, než se potkali. Jo, takže už měli každý svoje děti. No, ale všichni sourozenci jsou minimálně o 10 let starší než já. Takže oni už měli 5 dětí, každý, jako ne každý 5 dětí, ale prostě potkali se, už jich bylo 5 a pak měli tebe. Společně.
Ale počkej, tohle je trošku jak, ježíš, jak se jmenuje ten seriál, Step by Step, Krok za krokem. Ano. Tak tam taky se vlastně ty dvě rodiny dají dohromady, že jo? A najednou jich je, kolik jich bylo? No spousta. No spousta, že jo? A to mě vždycky zajímá, jak vlastně se to potom jako dokáže vůbec žít, jestli toho... Ty zvyklosti těch rodin jsou tak strašně jako odlišný a to každý dítě vyrostalo úplně v něčem jiným. No spíš, to jestli, být... spíš jestli dokážou brát ty děti z té druhé části rodiny jako opravdový sourozence. Jo takhle, já jsem teďka myslela ten vztah mezi těmi dětmi samotnými, no. No však o tom mluvím. Jestli ty děti té jedné rodiny jsou schopný brát ty děti té druhé jako svoje vlastní sourozence. Jo, jo, jo. Takže to jsou ty děti. Ano, to jsem právě říkala, že protože každý budou mít i ty jiné zvyklosti a podobně, vždycky tam bude takový to, že jeden tíhne víc k té mámě, protože je mámino dítě, jeden potáhne víc k tátově. Tak to bych nenazval zvyklostma, ale jakože prostě jsou prostě z té jiné rodiny a právě proto se nedokážou... Ne? Asi to nemusí... Myslíme úplně to stejný, akorát mě nechápeš. Ale aha, myslíme to stejný, je to v pořádku. Jo, já si taky myslím, že jsem se nějak zamotal v těch pojmech, které používáš. Ale všichni moji sourozenci jsou minimálně o 10 let starší než já, takže jsem si trošku připadala jako jedináček. Ještě ke všemu, ze mě udělali tetu už někdy v 10 letech, takže sranda, ale všichni jsou super. No a... Jo, takže ty vlastně tím, že se takhle narodila, tak jak bys dokázala říct, jako, že to, se to tak jako budovalo, ten vztah? Bylo to jako úplně v pohodě? A vidím Jelimána jenom čau cukříci, čus Jelimána, jak to jde dneska? Zase podlahy? Ahoj. To by totiž právě zajímalo, jestli tam jako je víc vidět, že prostě ti, kteří jsou jakoby od maminky, tak tíhnou víc k ní, ti, co jsou tatínkovi praví děti, tak tíhnou k němu, nebo se to prostě smísilo a už je to úplně v pohodě? Lukas si nešel se spinka? Prosím tě, takže já napíšu téma výhody a nevýhody toho mít sourozence? Asi, jo, jo, třeba, to tam nějak tak. Jenom ať tam něco máme, prostě, ať tam nemáme flanelku. Tak. Cože tu řešíme? Řešíme sourozence, Elimáne. Máš sourozence? Máš a jaký máte vztah? A nějak tak jako řešíme, porovnáváme životy člověka bez sourozenců, se sourozencema a nějaký takový ty různý příhody, nevýhody a tak nějak tady tento život. Jak jste to přežívali, co bylo třeba, na co si jako vybavíte jako první věc a podobné věci. Ono to někdy mělo nějaký výhody mít sourozence, píše Krištof. Počkej, ty máš tak špatný vztah se sourozenci, nebo co je za problém? Já věřím tomu, že to musí mít spoustu výhod. Já si nedovedu představit být sama. A já si třeba teďka dokážu představit spoustu super věcí, které by byly skvělý, kdybych sourozence měl. Protože Adam to zažívá se mnou, že vidí, jako, jak jsem třeba v kontaktu se ségrou, no, a tak. A mně to přijde skvělý vlastně, jaký má Kačenka tak se svýma sourozencema a zatímco já si v té rodině přijdu trošku sám. A tak nějak mě mrzí i vůči mým rodičům, že vlastně to celý jako padá ta tíha na mě, ať už to jsou děti, vnoučata a tady toto všechno jako padá na mě a já bych hrozně rád měl na někoho to taky chtít hodit. Jo, já bych ho dokázal asi vyškrtnout z různýho listu. Jo, tak to mě mrzí, hele. Tak to je mi líto, no. Ale to je jako hodně, hodně jako specifická situace. A čím je to tak špatný, Krištofe? Šerifka píše, ještě jednou říkám, měla jsem, ale bohužel už nemám ani jednoho detaily toho, proč fakt neřeknu, protože bych brečela, kdybych vzpomínala, nenapadlo by mě se ptát na takovou situaci. Mám brachu, se kterým už nebydlím, ale už od mých 3 let máme mamku v Německu a žiju s tátou. To může být taky velmi zajímavá taková ta situace toho odloučení a taky bys nám o tom někdy mohla víc povědět. Hojem píše, já mám 2 starší bráchy a nemáme stejného otce. A jak si rozumíte, co? Prostě je to všechno tak jako zamotaný. Když mě můžete napsat trošičku delší tady ty zprávy ohledně toho, jak to třeba cítíte, aby jsme... To totiž jako těžký specifikovat, jako co bys o tom chtěla psát, jako sama, víš? Že vlastně... Bys to musela asi víc nějak... No tak mě by asi právě spíš zajímalo, jak moc jste si rozuměli v tom dětství. Když jste spolu byli, jaký ten vztah byl a jestli jste právě cítili, že byste to chtěli mít jinak, že by přesně ty sourozence jste nejraději neměli, protože třeba jste měli pocit, že ta pozornost třeba pro vás nebyla dostatečná a takovýhle věci, to by mě moc zajímalo. Jen napíše, hech sourozenci, kdybych je neměl, neměl bych klidnější život a nemusel platit dluhy za jiné. To je hodně smutný, když se takhle ještě tak... Když jsi třeba ten starší sourozenec, tak můžeš mít nějaký tady tyhle pudy, že když se nějaký z těch tvých právě rodinných členů dostane do nějaké ne úplně příjemné situace, tak máš tendence zachraňovat, jo? A však to jsme tady měli ne včera, když jsme se bavili o těch platech, jak tady někdo zmiňoval, že jakmile se rodiče dozvěděli, že vydělává o něco víc než mladší sestra nebo něco takového, která má nějaký jako finanční trable, tak to bylo, tak to by jí ale mohlo pomáhat. Nebo něco, no, že prostě se tak jako bere automaticky, že bys měl jako asi spasit celou tu rodinu.
Je těžké uspokojit více dětí pro rodiče jako jedno dítě. Je to blbý, ale ekonomika občas hraje velkou roli. Já si myslím, že velice často, a myslím si, že to je jeden jako z velkých důvodů, proč právě i spousta jako lidí v dnešní době se rozhodne mít jedno dítě, protože prostě ví, že by že raději dopřejou to maximum, co mají tomu jednomu dítku, než aby to museli prostě půlit nebo dělit na třetiny mezi tři třeba. Andy, dobrý večer. Ahoj, ahoj. No, grapiče, já mám problém najít partnerku, děcka jsou úplně jiný level. To přijde. Spolužák na střední měl 13 sourozenců. Není možný. Wow, to se tak strašně málo vidí v dnešní době. Já jsem měla jako taky některý takhle, taky znám nějaký lidi, taky znám klučinu, který je ze 6 sourozenců. Pak jsem měla na... Asi nebo chceš teďka zabíhat k takovýmhle šílencům? Co jsem to chtěla říct? Jo, a na Vošce jsem taky měla spolužečku, která taky měla asi nějakých 5 sourozenců a tak, ale vidí se to fakt málo. A obě jsou shodou okolností křesťanské rodiny. Což ale asi by člověka napadlo, no. Veroxy, ahoj, ahoj, a Manny si taky čus, čus. Hele, evropská? Já tady teda pro představu, jenom tady, jak tady někdo zmínil, že má jako 13 sourozenců. Tak, jsem se chtěl podívat, kolik je jak velká je nejpočetnější rodina v Evropě, protože samozřejmě pokud bychom zavítali do indických, afrických a dalších jako částí světa, tak si myslím, že budeme na razantně větším čísle. Každopádně teda největší rodina třeba Británie pro příklad má 22 dětí. Mamka tady... Jako vlastních? Siu, tak ta má 22 dětí, ano, vlastních, ne cizích. Siu. Ano. Siu. Siu. Jelimane, děkuji moc, děkuji. Fugi píše, Adame, tím, že máme dvojčata, to mám nastudované. A není pravda, že jsi nejrychlejší spermie, je to fáma v éteru. Vyhraje klidně poslední jedinec, hlavně, že jsi měl největší šanci se posunout dál oproti tě miliardám. Je to tak, cítím se mnohem líp než ty miliardy spermií místo mě. Ivetka píše, i s nevlastníma je nás celkem 9. Takže podobná situace, jak tady zazněla, že to jsou dvě rodiny, které rodiče, kteří už měli z předchozích vztahů děti, které se spojili dohromady, nebo? A Veroxy, ahoj, jak se daří, rád tě vidím. Kavosek píše, nehlasoval jsem, ale mám ségru, příští týden má maturák, tak si to užijte, to bude hezký. Ale to musí být tohle hezký, si říkám, jako mít třeba toho mladšího sourozence přesně tak, nebo zase staršího můžeš k němu zhlížet, já nevím, jako, já si myslím, že to spíš do toho života přináší jako klady. A myslím si, že je, nechci to blbě říkat, ale myslím si, že je i trošku lepší, když mají ty rodiče dvě nebo více dětí, právě protože nemají ten upřenej pohled na to jedno, nemají od toho tak velký, to očekávání, nemají ten o to jedno dítě tak přehnaný. Tu přehnanou starost, když se to rozloží, jo, že strašně, když se to rozloží do těch dvou dětí, tak si myslím, že to dokáže budovat ten vztah takovej, nebo že i tu samostatnost toho dítěte. Je to takový víc divoký, tak se to ano. Tak jako rozlítá a není to tak strašně upnutý, že ty a teďka půjdeš tady a my tě sem doprovodíme a... Přijde mi to občas asi snažší, ale to možná je jako statistika a možná hypoteticky je to jenom můj subjektivní jako názor, protože jsem tak jako vyrůstal, že jo. Ale... Jo, že strašně moc i záleží prostě obecně na nastavení těch rodičů. Myslím si, že dokážou být i rodiče, kteří budou mít jedináčka a to dítě budou vychovávat úplně jako volným, nějakým přirozeným, hezkým. Jako Tarzana, přesně tak. Jo, to jsem přesně chtěla říct ještě uprostřed věty, děkuju. Jsi chtěl dodat, jakože Tarzan, pardon. Lol, that is not funny, dík za follow, víte u nás a pane Keptere taky, díky. Taky děkuju. Leník, mám 3 mladší sourozence, 2 sestry a 1 bratra. Takže jste 4 a ty jsi nejstarší. Pak ještě de facto 2 nevlastní, při vdání a při ženění, s těmi 3 jsme vyrůstali s tátou. To je velmi zajímavý. A scházíte se všichni? To musí být strašně velký oslavy. No a cítila jsi tady v tomhle něco právě, že jsi byla ten nejstarší sourozenec? Byly to pro tebe třeba nějaký, nevím, nějaký jako trable a chtěla bys být třeba někde uprostřed? Nebo ti to nevadí a jsi za to ráda, nebo tak? Protože si myslím, že ten starší sourozenec musí hrozně rychle dospět, ne? Uvozovka. Já si myslím, že ten nejstarší tady v takových velkých rodinách jako často odnáší takovou tu péči o ty děti, o ty mladší. Přesně tak. Jelimar píše, hele, jo tak, když jsme byli malí, tak jsme se třískali, jak se vyněno. Potom mě už ségra být přestala, jo. Někdo okolo 15. roku. A doteď už je to úplně superový vztah. Jsme nejlepší kámoši, je vlastně víc než to, je to strašně složitý. Počkej, jako máte takhle úzký vztah se ségrou, chápu to správně? To je hezký. Jak se to vybuduje, tohleto? Burdisi, ahoj, vítej tady.
Kachnička píše, mám o 11 let staršího bratra, občas s tím, jak ho málo vídám, je to skoro, jako bych byla jedináček. A vždycky jste to tak měli, něco se jako pokazilo, nebo žije v cizině, nebo jak to máte? Marty, nech toho. Jako jedináček bych chtěl mít aspoň dvě děti. Je mi 29, jsem single, tak nevím, jak to dopadne. Ale zažil jsi právě to, že ti to jako chybí a tak bys to chtěl promítnout, že ty děti bys chtěl mít dvě, jo? Máš to ty taky tak, že právě kvůli tomu, že si jako říkáš, že možná by to nebylo špatný ty sourozence mít, že když bysme děti měli, tak bys byl spíš pro dvě kvůli tomu? Asi jo. Jakože když už bych měl mít děti, což fakt jako zatím ne, ale když už, tak bych asi nechtěl mít jedno. Aha, takže je to pro tebe spíš nula nebo dvě? To asi ne, jako netrvám na tom, ale když by byla ideální situace, tak ta představa dvou dětí asi taková jako záživnější než jenom to jedno. Ale jedno je záživnější než nula. Co? Ale jedno dítě je záživnější než nula. Až jak se bavím o tom, že kdyby to dítě bylo, jakože chápeš, jako já, Ježíši Kriste, pro mě představa, jak mít dítě hrozná, jo, na to, že jako teďka dvě, jasný, ale... Jasný. Dokážu, když si, dává ti to větší smysl. Když si představím takovou tu ideální rodinu, blbě řečeno, takový ten ideální příklad, tak mi ty dvě dávají jako, že mi to přijde takový jako... Hezký, ale to je přesně ta jako naivní představa toho člověka, který nemá děti. No jasně, no. A samozřejmě člověk potom jako asi už těžko ovlivní přesně, jak si ty děti sednou a tak, takže rozumím tomu, že někteří z vás tady ty sourozence máte, ale je to prostě bída. A to mě jako hrozně mrzí, když vím, jaký vztah máme já se svojím. Ale možná přesně jenom kdybych, a ty bys jako člověk, který má dva sourozence, chtěla mít spíš jedno dítě nebo dvě, nebo víc? Jak ty to máš? No já spíš jako máma bych chtěla mít jedno dítě, protože dvě mi přijdou v oprus. To chápu. ale jako dítě bych asi chtěla mít sourozence určitě. Já nevidím sama za sebe, v tom, že jsem měla sourozence, nevidím žádnou nevýhodu. Okay. Reálně jako pro sebe ne. Vím, že třeba moje ségra by asi mluvila jinak, že ta třeba vím, že ségra je jako taková citlivější a zažívala tam jako mnohem víc nějaký jako negativní pocity ze strany toho prostě, že jsme sourozenci, ale já jako určitě ne. Já jsem jako byla hrozně spokojená vždycky, že jsme. Jo, samozřejmě, že bylo takový nějaký to období, kdy tě ten sourozenec sere a takhle, to je takový to přirozený, na tom není to jako, nikdy jsme neměli to, že bychom se nenáviděli a tak, spíš si pamatuju, že třeba na základce jsme to měli tak, že ségra je o 2,5 roku mladší a chodili jsme na stejnou základku a já třeba, když jsem byla v té 8., 9., ona byla o ty 2 nebo 3 třídy, jo, ona měla odklad, takže byla o 3 třídy níž, tak já jsem měla ve třídě moje spolužečka měla taky sestru, která byla taky stereskou ve třídě. Takže jsme měli úplně stejnou situaci a obě jsme byli jako spolužečky. A oni spolu měli hrozně ošklivý vztah. Já, a třeba a ta ségřina spolužečka, ta mladší, úplně byla taková, že já vás vždycky vidím s Káťou, ježiš, jak já bych hrozně chtěla, aby jsme se takhle se sestrou rozuměli. A takže spíš právě jako holky kolem ní byly vždycky nadšený z toho, jak to mezi sebou máme. Jo. A ty jsi mezi tím tajně využívala na to, aby ti tvořila kakao, ty jsi viděl. To budovalo ten vztah. Ellen, ahoj, ahoj. A jenom Terko, jestli frčíš pěnka, tak krásnou dobrou, děkuji, že jsi tady s náma byla. Falcon píše, počkej, Falcon, ano, výborně, mám o 2 roky mladší sestru. Když jsme byli mladší, tak to byl celkem boj. To je asi standardní, že jo, tady tato záležitost. Jak to tak čtu zatím dneska? Nevím, co se pak třeba kolem 16 let změnilo, ale od té doby je to fakt super, jo? Jsme skoro až něco jako nejlepší kámoši, takže si rozhodně nemůžu stěžovat. Já si myslím, že tam hodně často je to, když jsou ti sourozenci blízko sebe. Takhle, a když je to tohle je prostý znak. Takhle. A nebo teda mír. Ne, tohle taky není dobrý kačí, ne, ty to úplně špatně chápeš, ježišmarie. Takhle, když jsou dva a jsou věkově blízko sobě. Tak tam si, a když je to brácha se ségrou, tak tam si myslím, že může být jako problém, že přesně já nevím, ta ségra třeba je nějaká, ten kluk může být takový ten jako otravný vřed na prdeli a podobně, no. Ale to záleží. Strašně záleží, jak se ti sourozenci prostě sejdou. Ale tohle to, když jsou blízko nebo blíž věkově, tak je to samozřejmě vždycky lepší, že jo, protože já v tom asi můžou, vidím výhodu, já vidím, k sobě můžou mnohem víc přilnout. Jo, jako já třeba, ale zase jo, jsou jako specifický příklady, vím, že tady kolikrát. Stejně tak nemusí, jo. Jo, že tady i kolikrát někdo z vás byl, že máte třeba taky o 6 let sourozence a je to mezi váma v pohodě. Já mám o 6 let staršího bráchu a tím, že on je takovej jako asi co se týče navazování vztahu, tak je to s ním takový jako složitější, než že není tak otevřený, tak jsme si docela jako jsme si vzdálenější určitě mnohem víc než to sestrou. Já dělám jen Bčko, sorry. Barney Stinson, ano, dělám jenom Bčko. Zlobr píše, vyrůstat s bratrem bylo těžké.
Už jen proto, že jsme byli naprosté protiklady. No. Nevydrželi jsme v jednom pokoji ani půl hodiny a už jsme se štěkali nebo rovnou řezali. Hodně se změnilo, když jsme dospěli a získali každý ten svůj prostor. Co si budem, tam taky hraje vždycky obrovskou roli, jestli třeba ty děcka mají společný pokojček a tady tyhle ty věci, kdy prostě už se potom, je tam ta ponorka, že už se prostě máte plný zuby a tak, že prostě chceš mít nějaký to svoje soukromí. Já si pamatuju, jak strašně moc udělalo. My jsme totiž měli dům s našima, kde jsme bydleli, a byla udělaná, byla taková myšlenka, že jsme měli společný velký pokoj s tím, že byl konstruovaný tak, aby až vyrosteme, tak se jenom ksádro kartošem přepůlí a budou z toho dvě místnosti. No já si pamatuju, jak jsem potom měla hroznou radost, když už došlo na to, že se to jako přepůlilo, že už jsme každá měla ten svůj prostor, no. Já si myslím, že jenom do určitého věku by měli, nebo ne by měli, to je samozřejmě nebylo, ale, jo, ale je lepší, když spolu ti sourozenci žijou jenom do určitého věku, protože potom, ať už když přichází ta puberta, tak, se tak na prostě nervy. Fakt chceš, ale i lepší, když ten, jako podle mě to dítě už má nějaký soukromí, jo, jo. Než když spolu jako mají vyrůstat jako třeba do 18 věcí místnosti. A i se učí, že se může kam zavřít a může mít nějaký svoje intimnosti. Tak, vyskačenčina jedna známá, tak ta žila, nebo dokonce možná ještě pořád žije, ve svých 22 letech je v pokoji, který je asi možná takhle velký, jak ten náš pokoj, menší dokonce, v pokoji s 15-letým nebo 14-letým sourozencem a ještě jedním ještě mladším. No, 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 to což je třeba jako 11. Úplně mimo mi to přijde a nechápu, jak to jako někdy v malém bytě není jiná možnost, přesně tak, jak píšeš, Heleno. Takže proto jsem řekl, že v ideálním příkladě by to bylo super, kdyby měli mít možnost toho vlastního prostoru, ale jo, chápu, mi jasný úplně, že ne vždycky skoro, naopak nikdy to jako udělat nejde. Kamrody píše, kámoš, se kterým jsem napůl vyrůstala, byl vždycky hrozně smutný, že sourozence nemá. Takže jsme byli my takový jako jeho sourozenci, tak nějak já a brácha. Použil mi s bráchou studiem v Brně už teď, takže je stejně nakonec sám. Vím, že v dospělosti to tak asi nevadí, ale mi další osobu, na kterou se prostě můžeš spolehnout, není nikdy špatný. Já si právě naopak myslím, Kamrody, že v té dospělosti je super mít někoho do té rodiny jako dalšího, na koho se můžeš spolehnout, ke komu můžeš přijít pro radu, jo, nebo takhle. Myslím si, že to není vůbec špatný. I celkově, když je ta rodina taková větší, tak jste tak nějak jako víc při sobě a dělá to mnohem víc ten rodinný feeling, než když jsi sám. Než když jsi jedinej sourozenec. Je teda jedinej sourozenec, pičus. Jediný dítě. Já třeba v tomhle úplně, nebo myslím si, že tohle je taky věc, která ovlivňuje to, že Aďa moc nemusí třeba ani různý ty svátky. Jo, třeba Vánoce a podobně. Protože prostě chápu, že ty Vánoce, které jsi zažíval vždycky jenom s mamkou, ač se samozřejmě snaží dělat co nejkrásnější, mají úplně jinou atmosféru, než to, že prostě nás bylo jenom v naší domácnosti pět. No jasně, no, určitě. Jo, pět a pes. A k tomu se ještě jezdilo dál, kde jsme měli taky rodinu a podobně, takže to prostě je jako úplně o něčem jiným, no. Brugis je moc krásný ten emotikon, opravdu. Jinak tady prosím tě, byli teda někteří, kteří ti psali, že si myslí, že by se na tebe podepsalo ohledně té asociálnosti, kdybys měl sourozence, ale pak psal zmatený, mám sestru, jsem nejvíc asociální, dělám, mám dvě sestry, jsem hodně asociál. Jo, no, je to takový, přesně tady ta celá debata je postavená na kdyby, jo, protože tam je tak strašně moc proměnných, jakože který ti tam hrajou roli, že je to vlastně asi úplně jedno. 5+1 noted. Henry píše, mám jednoho staršího bratra, s kterým super vycházím, a dvě starší nevlastné sestry z otcovo prvého manželstva, které jsem v životě neviděl. A jak právě takhle tak prožíváte, pokud máte nějaký ty nevlastní sourozence? Tohle jsme řešili teďka nedávno s Lukasem, který tadyhle psal, že vlastně bavili jsme se tady o rodičích. Teďka se bavíme o sourozencích, jo, ale bavili jsme se o rodičích a Lukas psal právě, že taťka není úplně nejlepší, blablabla. A teďka nám nedávno právě jsme se tady bavili, že se dozvěděl, že má bráchu taky podobně starýho. Tak ho viděl, kontaktovali se, že si rozuměli, že to bylo super, blablabla. Společně si zanadávali na otce. A tohle přijde docela zajímavý, že když byste zjistili, že máte nějakýho, ať už třeba jenom jakože sourozence jako nevlastního, se tomu říká, že když je prostě takhle, tak jestli byste ho hledali, nebo by vám bylo úplně jedno, kdo to vlastně je. Jinak Adame, na to, že jsi asociální, se podepsalo, že tě máma radši nespolkla. Pardon. Darkunku, já tě jinak mám rád, jo, bych jenom rád řekl. Fugi píše, jak říkáš, já jsem ze třech dětí a chtěli jsme alespoň dvě děti, protože rodiče tu nebudou navždy a tím, že mám sourozence, na které se můžu obrátit, tak se nám podařily ty dvojčátka. Jo, chápu úplně, že to bereš právě jako takovou jistotu, že tu nejsi sám, že prostě máš ty sourozence a tak, no.
A vlastně potom, i kdyby teoreticky se jeden z těch sourozenců třeba rozhodl, že nemá děti, tak pořád jako máte sourozence. Že to není takový, že by byl úplně alone. Jak Venzo, ty jsi nám vůbec nenapsal, jak se ti daří. Ano. Jo, samozřejmě, jestli frčíš, tak jsem jí krásný. Shadow píše, já jsem byl starší než moje sestra a tak mi mamka vždycky dávala na hlídání. A já jsem ji zavíral do skříně a utíkal jsem ven za kamarády. Ale toto znám a toto je jako velký problém, jakmile je ta rodina zaneprázdněná natolik, že není úplně možnost se tomu dítěti tak věnovat, tak moc se o něj starat. A dává, a dáváš na hlídání tomu staršímu sourozenci toho mladšího. My jsme takhle měli právě k sobě jednu mamčinu kamarádku, která zase měla dceru, která byla stará jako brácha a měla jako o dost mladšího bráchu, prostě třeba o 10 let mezi něma. A té sestře třeba tehdy bylo jako 17, něco takového, a furt musela hlídat třeba toho 8letýho bráchu. A prostě furt ho sebou musela tahat, ne, nepůjdeš ven sama, vem ho sebou, s kamarádkama všude. A ona měla fakt jako období, kdy ho jako nenáviděla. Fakt prostě ho nesnášila, protože byl pro ní prostě jenom koule u nohy. Takže toto bohužel chápu, že zase jsou různý situace, ještě když taky zůstali jenom s maminkou, takže prostě rozumím tomu teď v dospělosti, ale vím, že to teda pro ní jako bylo hodně náročný, protože ho prostě měla furt všude sebou a měla ho plný zuby. Můžeš. Nic, ne, to já si tady šetřím, ale možná to za chvilku nadhodím, pokud na to zase klasicky nezapomenu. Leník píše, já myslím, že by se to nepodepsalo. Jak jsem psala, mám 3 mladší sourozence, minimálně o rok mladší sestra, je naprostý introvert, já jsem třeba úplný opak. Ono je to docela zajímavý taky jako sledovat, jak dokážou být ti sourozenci jako třeba hodně odlišní mezi sebou, i přesto, že to prostě si řekneš, jsou to sourozenci. Translokátor píše, kolega u táty v práci měli jedno dítě. Řekli si, že si k tomu pořídějí druhý. Bum, trojčata. To je přesně ono, ty vole. Prej docela čára přes rozpočet. Potřebuješ větší barák, větší auto, no větší úplně všechno. Tohle je ale strašně hrozivý. Jako ono samo o sobě je to tak malá pravděpodobnost, že si myslím, že to člověka nenapadne. Že si řekneš, může se stát, že by to byly dvojčata, ale ani s tím třeba moc nepočítáš. Ne, no, vylezou 3. A vylezou 3, to je jako, to je hrozný. Ten taťka u toho porodu, že a nemůže se to jedno jako ztratit. Že by tady ten koš tady vlevo. Ah, jo. Ne, to je masakr, tyjo. Já už Surky to tady hezky zhrnul, tady ten příklad, co zmiňovala, takže aneb když si rodiče udělají dítě a přehazují ho na své druhé dítě, jo. Jo. Hergote, jakože jako, puf, ano, jakože prostě puf, to dítě udělá puf a tady... To je hrozný, kámo, představ si to, ale bych nad tím reálně jako přemýšlel. Takže, ale jinak... A nechcete teď jako uklouznout na placentě a jakože... Proto si to situace, to není vtipný, to dítě. Ten pytel je nějaký těžší najednou, nevadí, vytáhnu čistý. Ne, pardon, každopádně, ale jako reálně si myslím, že je možnost, ne, jakoby potrat jenom jako nějakýho plodu. Jakože, že když máš trojčata, tak tam jako jenom jedno, jakože, odstřihnout. To nevím, hele. Já si myslím, že se to dělá, ne? To nevím, nebo ne? O tom jsem neslyšel. Myslím, že jako asi já myslím, jako, že jo, asi, ale asi nevím, jako bude, ale myslím, že tohle jako... Ale nevím, zaprvé nevím, jak moc je to jako rizikový pro ty ostatní plody. A za druhé si nedovedu moc jako představit potom, jako, já, jako psychicky který, to musí být zase hrozně náročný. Psychicky to musí být strašný, jako který z těch... Anča, Janča a Máňa. Ano, že ententiky, to nejlepší, ať ten doktor uklouzl nějakým. Jiřík, že jedno vyškrábnout a který? Pan Hergot nám píše, že nesnáším, když mi u her něco mluví, jo, ale na vás se rád kouknu. Podívám, ale hlavně mi děláte lepší den. Pane Hergote, děkuji mnohokrát. Co paří českýho? Myslím si, že půjde o to, jestli jednovaječné, dvouvaječné a tak. Nevím, jak to je reálně. Asi jo. Já fakt nevím, já jenom se tady ptám, jestli náhodou někdo bylo by to extrémně riskantní. Mně to přijde, já si myslím, že taky, že by to asi byl to jako velký zákrok, no. No, fuj, nechme to být. To hlavně děsivá představa. To radši fakt. No, Gera píše, máme s bratrem kontakt jednou za X let. Něco jako 3-5 let a i to je moc. A to většinou po telefonu a pokaždé mě utvrdí, že to je magor. To mě mrzí. Když píše, vyrůstal jsem jako jedináček, stejně si myslím, že i kdybych vyrůstal se svými bratry, byl bych stejně idiot. Ano. Někteří to máme dáno z hůry, takzvaný dipřík. Jinak nám psal Marty, jak to má se sourozenci, že já se s nima moc nebavím. Je to já 21 let, sestra 18, bratr 9 a další bratr 3. Já se docela divím tomu, že vlastně se sestrou už nemáte trošku blížší vztah. Aspoň spolu, no. Že,
tady už v tom věku bych řekl, že se to většinou jako přesně jak tady psal, Jeliman, stejně jak tady psal Falcon, že potom mají vlastně s tou sestrou prostě jako dobrý vztah ve finále, právě proto, že jsou věkově docela blíž a hypoteticky vlastně si můžou nejvíc rozumět. Darkun píše, já bych byl tak unlucky, že i z 10 dětí v jedné ženě by vymazali zrovna mě. A jo, ale já se s nima nechci bavit. A proč? Já tomu nerozumím. Jakože, co je tam za problém? Proč? Proč nechceš mít jako lepší vztah se svou sestrou nebo se svýma sourozencema? Co je jako za problém tam? Kraterka psala, moje spolužička má 6 sourozenců, 2 vlastní zbytek... Kraterka, jo, jenom by the way. Říkáš, že kraterka, už se to tady jenom jednou docela dost zvrhlo k jednomu. Pardon. Moje spolužička má 6 sourozenců, 2 vlastní a zbytek adoptované. To musí být taky strašně zajímavé. Tady by mě opravdu jako zajímalo pobavit se třeba s takovými rodiči, kteří mají i vlastní děti, ale i k tomu adoptujou 4 děti. Což prostě není málo. To je podle mě taky zase, když máš rád Souls hry, tak prostě rád, jako, že prostě se sebe šikaduješ, sebe trýzníš. Pardon. Jak tam můžou být různý problémy, já to možná i chápu, ježišmarja, taky určitě, já rozumím tomu, že prostě se ty vztahy mezi sourozenci můžou úplně velmi snadno jako celý rozpadnout a jenom asi se do toho, ne, asi bych se do toho neměl tolik vrtat, to je pravda. Gelemot píše, já jsem totální asociál, jo, nesnáším lidi, jsem ročník 81, sestry 79 a 88 a nevlastní bratr taky 81, ten mě dost čekanoval, zavírání do postele a tak, klasika mezi dětmi, od té doby mám klaustrofobii a nenávidím lidi, že by to bylo tím? Mě by zajímalo, jak moc se to na to bladý podepíše tady ty sourozenecký hry a ve finále, že ti to... Čochranice, no. Že ti to takhle jako... humor. Haha, humor, ano, je to prdel. A najednou prostě z toho mají to jako následky potom. Tak, no. Já už si strašně moc vzpomínám. Vzpomínala jsem si na jednu situaci, která se opakovala celý dětství, protože mám sourozence a strašně mě jebala. A to je to, že když provede něco jeden, jo, tak jo, vždycky tak to od nás šejí všichni. Je to takový ten efekt třídy, jo. Kdy prostě jeden zlobí a všichni si napíšete test. Tak to je, že to jste nemohli něco. A říkáš, jak nemohli? Ona to byla, teď to všichni víme, že to byla ona, proč to máme odnášet i my? To si pamatuju, že mě jako sralo hrozně dlouho, nebo jako často, pravidelně, no. Doufám, že to funguje, protože tady mačkám jak debílek, tak dává to Včko, tak snad by mělo, jo. Snad jo. Pádě, děkujem. Adame, a ty by se snad bavil se svýma sourozencema, si představ dalšího Adama, staršího, třeba Adam jako sestra, už vidím, jak je miluješ. Já nevím, jak by to bylo, Darkune, já si jako říkám, já si to asi idealizuju trošku, jo, to je asi tím. Tohle zrovna třeba u nás nebylo, ale to je možná tím věkovým rozdílem, 4 roky já a sestra, no ne, to strašně záleží na rodičích, to jo. Je jenom na tom jejich přístupu. Tak máte nějaký takový, jako humorný, lomeno, jako nějaký jiný storky, který byste rádi vypíchli? To mě docela asi zajímalo taky. Mm-hmm. Mít sourozence je super, když už je dost dospělý a bydlí s váma, tak vám může třeba vařit. No, zajímavé. Udělat z něho takovýho... Translokátor píše k tomu žití se sourozencem v pokoji, no. Jasná nevýhoda, je ti 15-16, začneš randit. Co zblázně? Hledáš prostor na koitus a v pokoji na druhý posteli ti kření sourozenec. Tohle, jak říkám, no, tohle si myslím, že je velký problém. Tady s tímhle jsem se nikdy nemusel potýkat a to jsem jedináček. Kepter taky psal, že sourozenec je starší od mých 5 do mých 13, to bylo fakt na nic. Moc jsme si ani nekomunikovali a poté jsme si mega padli do ruky a teď jsme super kamarádi. Já si myslím, že to je jako nejčastější, že prostě se ty děti jako trošku popichujou a tak, není to tam kolikrát úplně jako šťastný, ale myslím si, že jako většinově se to potom v budoucnu minimálně aspoň třeba tím odstěhováním nebo něčím jako zlepší. Tady bych jenom použil výraz možná spíš do noty, do ruky zní trošku... perverzně, pardon, pokračuju. Prosím pěkně, Yuki nám tady psala, že má 6 sourozenců, že totiž rodiče měli každý ze svýho manželství, pak se dali dohromady a měli Yuki. A tak nám jenom píše, jaký to takhle je žití, jestli tam je jako cítit nějaký jako rozdělení mezi ty rodiče a podobně. Píše, jo, je to takový rozdělený, protože naše se pak taky ještě zase rozvedly. Takže to nějak zůstalo tak, že si pošlou navzájem třeba přání k Vánocům a tak, ale přímo se jako k dalšímu kontaktu nehrnou, no. Asi si byli blíž, dokud se bydlelo v jednom baráku, ale do toho tolik nevidím, protože když jsem se narodila, tak už doma byly jen 2 bráchové, okay. Ostatní si bydleli po svém. Zas na druhou stranu jsem kvůli tomu byla asi rychleji rozumnější, když kolem mě byli všichni starší.
tak to mě mrzí, že to ve finále takhle tak dopadlo. Tím pádem oni se museli rozejít jako čerstvě potom, když že už vyrůstala jenom s jedním rodičem, chápu to. Hm. To mě mrzí, že to takhle skončilo, no. Jen napsal, no, hej, sourozenci, kdybych je neměl, měl bych... Jsem tu... Jo. Jo, to jsme četli, pardon. To jsem četl, omluvám se, a jinak kočím si na tohletu, jo? Jo. Chceš nějaký jídlo? Nevím, když něco doneseš, může vejít. Omluvám se, to tam je. Tak, Ibery píše, mám jednoho staršího bratra o 6 let. A tak poslední 4 roky se naše cesty tak moc rozešly. Tak moc náš vztah podělal, že se... Jo, a tak moc náš vztah podělal, že se považuji za jedináčka, protože je to strašný člověk. Jo, jestli tam prostě zas byla nějaká situace, kdy se zachoval opravdu nějak jako velice, velice špatně, že už ani nevidíš důvod to nějak lepit, tak chápu, no. Mrzí mě to moc. Hele, většina lidí ve věku 13 až 20 nenávidí své sourozence, je to normální, bude to lepší lidi, asi jo, asi to taky myslím. Můj brácha mladší o 4 roky je teda spíš jak můj hodně dobrý kámoš, myslela jsem, že to má tak spousta lidí, ale očividně ne, taky jsem z toho docela překvapená, no, kolik tady je lidí, kteří to mají jako špatný ty vztahy. Jsem nejmladší sourozenec, to je smutné, 10 let rozdíl, takže vadí ti ta věková propast tam mezi váma, jo. Ronka píše, výhoda mít sourozence by byla, že bych si prostě měla s kým popovídat, prostě nebýt na některé situace sama. Je pravda, že nám potom od jistého věku se ségrou strašně zblížilo, že jsme viděli jako stejný, že jsme si spolu mohli jako postěžovat na ty rodiče. Že přesně když tě naštval ten rodič a chtěl jsi to jako někomu říct, tak ten sourozenec tě pochopí nejvíc, protože ví, jak se ten rodič chová. A ví, v čem jakoby nejsou ty ideální situace. Takže to je jako věc, která je doteďka, že když si chcem nad něčím zasmát, nebo si na něco nabručet, tak si prostě napíšem tady v tomhle smyslu, což mi přijde jako super. Levi, ahoj, ahoj. Ojan píše, i dokud s jedním bráchou je ten vztah relativně fajn, v rámci možností, teda s druhým bráchou vůbec. Tam se kontakt udržuje skrz jen jeho děti, aby je mamka třeba jednou za čas viděla. Že se to prostě takhle tak podělá, tak moc. Já si třeba s nevlastní sestrou nerozumím, píše Lukas. No je ode mě 10 let, máme stejného otce a pokud nemusím, nebavím se ani s ním. Udělal v minulosti spoustu věcí, které mi ublížily. Jinak ale samozřejmě píše ještě Veronka, být jedináček má zase výhodu, že pokud nejsou rodiče ve finanční tísni, tak máš více dárků pro sebe a nic se nikde nedělí, to je pravda, to určitě ano. Krakista píše, ale my se ségrou s tím, že jsme vždycky bydleli v malých bytech, byli strašně za zle. Nemohli jsme se snést, vytáčeli jsme se, sdíleli jeden pokoj s o 6 let mladší ségrou, bylo celkem peklo. To úplně chápu, hlavně fakt takový ten věk, kdy je ti třeba 14 a je prostě 8 třeba, no, to úplně chápu, že je na prd. Od doby, co jsem se odstěhoval, máme se ségrou vztah skvělý, jde strašně vidět, že mě má za vzor, že strašně dá na můj názor a celkově je to fajn, a dokud jsme žili pod jednou střechou, nemohli jsme se vystát. To je přesně ono, že už tam je jako mezi váma ta ponorka, máte se prostě jako plní zuby a velmi často prostě potom pomůže buď to, že se třeba ta rodina přestěhuje a je najednou v pokoji navíc, nebo potom jakmile už prostě třeba jeden den, nevím, na střední, na vysokou, něco na, třeba na inter, nebo něco takového, tak to prostě hodně pomůže, no. Já bydlel doma do 18, takže to prostě bylo celkem šílený, chápu, úplně chápu. Binda! Dívejte se, pes! Pse! Dobrý den, náš zvěřinec! Ahoj! Čau. Dobrý den. No. Ahoj. Nadar. Nadar. Ahoj. No jo. Čau. Tulící chvilka, pardon, nejde to jinak. Nejde to jinak, víš? No jo, koníku. No jo, ty taky neboj. Nádhera, krása, nádhera. Ne. Dík, to jsem přesně chtěla. Rrr.
asi neodejdu. Oni jsou takový lásky, vy tak jsem mazlej vždycky. Očichat zadky, to je nejdůležitější. Bude mít smysl, když na ně trošku víc posvítím. Nebo to nebude vidět. Budou víc vidět? Hojem daroval 50 korun českých. Mňau. Mňau, mňau. Mňau. Co? Chceš víc vidět? Je víc vidět trošku, že... Aspoň malinko, víc. Ale... Madam Lísálková. Akorát, že nejsi madam, no tak nevadí. Našel jsem něco. Ježiš, co děláte? My se mazlíme. Tohle je jenom taktika na vydělávání peněz, nic víc. Ne, ne, neboj, to nefunguje. Jo, je tak, ona totiž ví, že jsou tady lidi, co mají nastavený automatický donos za zvíře na streamu. Joj, no, no. Je to kampaň takzvaně, ano. Ale to prostě nejde opustit. Zvířata patří do guláše. Chtělo by si ti to odchlupovat? Ta kočka má za pozici. Kočko, tohle je fakt příjemný, jsi si jistá? Adam se proměnil v kočku. Proč nejsi ten pes? Děkuju, burdysi, děkuju. No, ženo, půjdeš ženáma? No, půjdu, musí mě nechat. Děkuju, Levi. Tak Verunka, můžeme se vrátit zpátky k tématu, jo. Verunka píše, já mám kámošku a kámoše, který je z 5 dětí. U kámošky všichni sourozenci vlastní, u kámoše 2 vlastní a 2 nevlastní, ale teda neznám nikoho, kdo by byl ještě z více dětí. Ale přitom dřív to bylo mnohem víc běžný, že? Nebo já nevím, jak třeba, jestli víte o vašich babičkách a podobně, ale já třeba vím, že moje babička jedna je z 10 dětí. To si prostě nedovedu představit. No tady řešili ty počty před chvilkou, jo. Modlo píše, taky jsme se ségrou žili odloučeně. Už když jí bylo 9 měsíců, tak nás rozdělili rodiče, ač to mamka nechtěla. Po 6 letech jsem se dostal do péče k mamce a náš vztah se ségrou tím strašně utrpěl. Začali jsme si opravdu rozumět, až když se z malé holky začala stávat slečna a já jsem ji musel chránit před klukama debilama. Teď bych ji za žádnou ségru nevyměnila, jsem šťastný, že ji mám. A protože nechci, aby se historie opakovala, tak jsem teďka ve vztahu primárně proto, aby moji kluci nemuseli zažívat totéž. A myslíš si, že necítí, pokud jsi s tou partnerkou, ne protože ji máš rád, ale jenom kvůli těm dětem, myslíš, že ty děti o tom neví, jo? A tak to neřekl, vyloženě. Protože nechci, aby se historie opakovala, jsem teď ve vztahu primárně proto, aby moji kluci nemuseli zažívat totéž. Je to z jednoho z těch důvodů, jakože kdyby. Blbě se zeptám, kdybyste neměli děti, tak už s tou partnerkou nejsi modlolo, chápu to správně? Je to tak myšleno, nebo ne? A z ruky je jednoduchý, jo. Jediná zábava byl sex a antikoncepce chyběla, co je na tom nepředstavitelný. Jinak takhle trochu mimo téma, ale moje babička i děda, rodiče mé mamky, jsou oba ze 4 sourozenců. A všech těchto 8 lidí mělo 2 až 5 dětí. Takže mamka má snad 20 bratranců lomeno sestřenic. Je to vtipný, kolik to je lidí. Teď, když se sejdeme i třeba jenom polovina. Jo, věřím, že to musí být masakr. Takový rodinný oslavy, že pronajměte aulu. Je pravda, že tohle už asi jako nebude, no. Jakože prostě tady takovýhle počty, jako je přesně 4 a více, už se v dnešních rodinách jsou jako mnohonásobně méně standardní, že? No, myslím, že i trojčata vidíš fakt málo. Fakt si myslím, že jako minimálně. Takže vlastně tady tyhle ty velký rodiny už opravdu nejsou. Hele, doby jako ale úplně... A i tak si myslím, že většinou jsou třeba trojčata právě spíš z těch umělých oplodnění a tak, ne? Pojď, mázej odsud. Dobí. O nás jak píše kolega. Je taky v manželství jenom kvůli dětem, spí každý ve své místnosti a tak, no. A to mi, tohle mi prostě... Já hloupý si myslet, že to prostě je v pořádku. Tohle je tematika, kterou tady řešíme jako velmi často a tohle mi přijde jako úplně hloupý. Ta představa toho, že si myslí, že to dítě je spokojený v rodině, která funguje na tom principu, že ty rodiče spolu drží jenom proto, aby ty děti měly rodiče jako kompletní, přitom nejsou spolu šťastní, dost pravděpodobně se hádají. Ty děti jsou hloupý, no. Ty děti vidějí to, že si prostě nerozumíte jako rodiče a kolikrát to
má horší impact ještě než to, ještě než kdybyste se prostě rozešli a nechali to plynout. Juki píše, jak Adam mluvil o tom, že když je vás víc, tak rodiče pak nejsou tak moc starostliví, tak na tom asi něco bude, protože pak mě naopak rodiče víc vedli k samostatnosti, že chtěli, abych si věci zařizovala sama už jako teenager a podobně. Jo, já věřím tomu, že mnohem víc těch úkonů padá jako na tebe, že prostě rodiče na tebe nemají tolik prostoru. A myslím, že fakt jako mnohem dřív přijdeš na nějakou tu samostatnost, jo. Pak to dopadne jak takový já, to... a člověk není schopný ani zavolat ty vole k doktorovi, jo. Ale mám sourozence a to není u mě o moc lepší. Je pravda, no. Není to pravidlo. Já si teda myslím, že na ty děti to... Že na ty malé děti to vliv nemusí mít, ale ty rodiče musí trpět. Ve 12, 14 už to dětem dokážeš vysvětlit. Já si myslím, že i 8letý dítě to pozná. To poznáš, ale já si to pamatuju do dneška, jak se rodiče rozcházeli a to mi bylo 9. A bylo to... A taky to, žili asi rok, ne? Nějak žili, úplně nahodno. Žili takhle... Ten rok, kdy spolu žili, už na tu sílu, nebo 2 roky dokonce už to bylo, to, co si jako zažívám, že si pamatuju od těch 8-9 let. A to máš spoustu těch věcí vyblokovaných v hlavě. Co si pamatuju, jak to byl pain, to byl prostě jako humus, no. Takže fakt jako takhle na sílu žít je strašně cítit a to dítě si to, já si to pamatuju jako do dneška. Jsou to jedny z mých jako bohužel asi jako nejvíc zapamatovatelných zážitků právě z té doby, což mi přijde smutný. Asi tak, děcko to ví vždycky, já si prostě myslím, no, že to dítě vycítí mnohem víc věcí, než vy si myslíte. Kofe, píšeš uf, na co to je? Alexander píše, já mám jednoho bratra a kludně by som rád mal aj viac surozencov. Chtěl by som aj bratra, aj sestru totiž. To je hezký. Já jsem docela ráda, že to máme takhle rozdělený, no. Ronka píše, kamarád žil s 2 sestrama. Jedna starší o asi 2 roky a druhá mladší asi o 5 let. Když táta od nich odešel, bylo vidět, že se mamka hodně zaměřila na tu nejmladší, ale teda spíš tak, že jí trošku rozmazila oproti těm starším. To už jsou takové situace, které jsou tak jako specifické a těžko jako to zvládnout nějak ideálně, no. Na tohle se prostě člověk nepřipraví. Marie má dobrý point, když Kačka volala té paní z domova, tak to byl jiný level, ty vole. Jestli tomuhle říká Kačka, že má problém s voláním. Mně to totiž došlo až po tom, co jsem to udělala. Jo, no asi tam zafungoval adrenalin, Marie. Mhm. Fakt, já jsem to udělala úplně automaticky, aniž bych se zamýšlela. A ono je totiž nejhorší, když takhle někomu voláš, že sedíš, říkáš si, já musím zavolat. A teď nad tím přemýšlíš. A čím víc přemýšlíš, tím víc jsi vystresovaný a tím větší problém ti dělá zavolat. Takhle, jak to prostě bylo teď na punk, tak to bylo úplně super, no. Každý tak bylo vždycky. Ale modlilo jenom tady k tomu žití s ženou, kterou už úplně jako nemiluješ a držíš to jenom primárně skrz děti, tak píše, neříkám, že ji nemám rád, ale je tu tolik nezodpovězených otazníků, tolik špatných zkušeností za dobu našeho vztahu a já vím, že bych do života, nebo že bych od života lomeno partnerky chtěl víc, ku příkladu férovost, zkrátka není to můj vysněnej vztah. Ale je to, je to k zamyšlení. Jako, říct si, jestli teda opravdu se to drží kvůli těm dětem a opravdu si myslíš, že jim teda dáváte jako 100%, že to teda je pro ně lepší, než kdybyste dával každý 100% zvlášť, jestli byste si opravdu nedokázali nějak domluvit a jestli ve finále, když by viděl jako opravdu spokojenýho tátu, i když by toho třeba viděl, já nevím, o víkendu, nebo prostě každý druhý týden, nebo něco, jestli by to prostě pro to dítě ve finále jako nebylo lepší 2 spokojený rodiny, než jedna jako polovičně spokojená. Ano, já si myslím, že sice ten nějaký jako průběh toho by, víš, jak možná je to lepší udělat to, dokud jste ještě vlastně jako rozumní, jo. Pořád víc a víc uf. Než to přijde do nějaký nenávisti a podobně, víš. Tak jestli máš k tomu ještě nějaký názor, tak nám určitě vyjádři. Protože velmi často to potom už přijde fakt jako do takové situace, kdy prostě se to řeší jenom přes soudy a všechno, protože ti lidi se nedomluvějí. A myslím si, že každý může být v životě spokojený a je škoda se na sílu držet někde, kde nejsi. Já si hlavně totiž myslím, že takhle to není dobrý pro nikoho. Jo, to je to poloviční řešení. Není to poloviční, je to podle mě jako za mě to řešení jako nejde před ta představa toho, že potom žiješ 20 let ještě jenom nebo 18 nebo 15 let k tomu dítěti ve stavu, ve kterým pardon, omlouvám se. Nejseš spokojený, je jako hrozná. Jo, souhlasím. Jo, jen si povzdechuju. Je to hodně věcí, se kterýma se dovedu momentálně identifikovat, to mě trošku mrzí. Když bys chtěl nějak víc něco, tak budeme rádi, samozřejmě rozumím, že asi spoustu věcí asi nebudeš ti takhle říct. Já nebudu nikdy děti! Sklad píše,
premisa, že každý může být v životě spokojený, je podle mě chybná. Já si nemyslím. Já totiž asi nemám tak vysoký nároky na nějakou jako hypotetickou spokojenost. Jo, tady neříkám, že si záleží, musíš plnit... Jak to definuje, pardon, já jsem to chtěl říct. Jo, pardon, nemyslím si, že nějaký jako stoprocentní štěstí, nebo já nevím, ale myslím si, že každý může být v životě spokojený. V rámci nějakých možností. Což si myslím, že ano. A je to prostě ale strašně moc jako o pohledu na ten svět, jaký si ho ty uděláš, no. Ale myslím si, že není člověk předurčený k tomu, aby žil ve vztahu, ve kterým nechce být, aby dělal tu práci, kterou nenávidí. Jo, to si dělá sám. Jo, to si dělá sám a myslím si, že dneska máš ty možnosti tohle jako nemuset dělat, jo. Takže tohle jsou minimální věci, které ty jako člověk změnit můžeš a když to uděláš, tak budeš jako určitě spokojený. A samozřejmě se bavíme tady jako u nás, v našich podmínkách, jo? Jasně. Aby mě někdo náhodou nevzal nějak jako za slovo a nezačal házet, já nevím, jakýma oblastma třetího světa. Mario je a za Frané, fajtery si děkuji moc krát za follow, vítejte u nás. Jo, počkej, Stav píše, ok, Adamův argument beru, jinak obecně si myslím, že někdy prostě musí být... Ne, že někdo prostě nemusí být... Disponovan k spokojenosti asi, nebo být spokojen. Tak to už se potom bavíme záleží, no, jestli jako člověk je jako třeba, já nevím, psychicky nemocný, jo, nebo jestli má ty jo, podmínky. Jo, už někdo emočně nezvládá dostat se do toho stavu té spokojenosti. To samozřejmě, tam jsou potom už jako věci, které jako neovlivníš jako člověk, tak potom ano, seš tak nějak jako předurčený k tomu, no. Asi no, myslím, že ale tohle už jako v dnešní jako zase době řeší psychologie, psychiatrie a podobně, ne, tady tyhle ty věci. Záleží. Ne vždycky s tím jde tak dobře něco, efektivně něco udělat. Plus si myslím, že hromada lidí bude mít spíš jenom jako zarytej špatný pohled. Jo, než jo. Že by to jako nebyli toho schopni. Nevím. Ne? Tak je spousta nemocí, které prostě jako... Teď nemluvím o nemocích, mluvím, že spousta lidí... Z psychiatrie, tak jsem zmatený. Ale už jsem se posunul dál, ale říkám, že ale spíš si myslím, že spousta lidí, než že by opravdu měli problém, tak prostě jsou jenom jako... Jo, určitě spousta lidí má jako debilně nastavenou hlavu, jo. Může být. Teda když by si opravdu řekli, že ano, chci to nějak změnit, chci taky na to tak být, tak by to určitě, šlo. Určitě. Leo potržítko Supreme dal subíka, dobrý den, maturák, opilost, kebab, děkuji za společnost. Geniální. To zní jako krásný večer, Supreme. Tento večer obsahuje všechno a ani nevíš, Leo, jak strašně důležitý aspekt je ten kebab. Já si myslím, že každá správná party musí mít kebab. Končit kebabem. Jo, nemusí končit, ale jestli má kebab, tak je to dobrý večer a na to si ťukneme. Snad jsi to užil pořádně. Děkuji moc krát za čtvrtý měsíc. Kebab je esenciální složka, naprosto souhlasím. cením to moc. Ivetka píše, mě rodiče měli mě a staršího bratra, pak přišel rozvod a oba uzavřeli další manželství. Taťka s maceškou mají mýho mladšího brášku a macečka má z prvního manželství dva kluky, oči má čtyři z prvního manželství a spolu s mamkou nemají žádné. No a řekla bys, že to teďka mají nějak, jako jsou spokojení, žijí ty rodiny jako hezky, nebo jak bys teďka zhodnotila, Ivetko? Jak Lukasi, zmiňovali jsme tady tvůj krásný příklad s bráchou teďka. Ano. Glamot píše, jo, a se sestrama jsem měl na pohodu vztah, s tou starší jsem vyrůstal v mnohem harmoničtějším vztahu, víc jsme se rozuměli a o víkendech, jak jsme byli u svýho taťky, naše se rozvedli, jak mi byly 4 roky, sestře 6, taťka potom koupil 8-bitové videohry a na tom jsme se k němu vždycky těšili. Vlastně jsem tam jen v pátek odjeli a celý víkend jsme jenom hráli hry. No, odjeli jsme na celý víkend a tam jsme jenom hráli hry. Neděli jsme zazjeli domů za mamkou. Moc fajn dětství, ale to, co prožíváte vy, je určitě více vzrušující. Nějaké step family věci jsou fajn, ale aspoň v těch filmech, co sleduju, si to ta rodina moc krásně užívá. Jsi zvrhlý. Já bych jenom tady ještě přidal, mě by strašně zajímalo, jak se žije dítěti, který má střídavou péči. Jakože vyloženě je týden u mamky a týden u taťky. Mě by strašně zajímalo, jak se takovýmu dítěti žije. No, já si přesně myslím, že zase jako strašně moc záleží, no. Na hovno, já totiž znám jeden tady takový příklad. A tam mi to teda přijde jako šílený pro to dítě. Mít vlastně dva domy, jo, dva domovy, dvě různý prostě oblasti, ve kterých žiješ, dva různý jako okruhy přátel. Ale mluvíš o rodinách, které se nenávidějí. No jasně, já tak to už nespecifikuju, jo, jenom já se bavím jenom o tom samotným faktoru, jako mít tady to všechno dvakrát. A přijde mi to hrozně zvláštní. Jenom jsem chtěl říct, Lukas psal, že co jste říkali, no zmiňovali jsme, jak je to hezký, že vlastně jsi ho našel, toho bráchu. A že jste, jo, že jste si rozuměli a takhle. Že to je pro nás hrozně hezký příklad, že jsme nad tím i takhle jako přemýšleli ofu a takhle, no. A že má větší ruku jak a hlavu, no to jsme nezmiňovali, hele, to jsme nezmiňovali.
Záleží, jak ty, jak daleko od sebe ty rodiče bydlí, samozřejmě, samozřejmě, to už se potom určitě dost proměňuje. Skrupíš je dobře, pokud jsou oba rodiče spolu OK. Když což spíše... málo kdy jako bývá, že jo? Takže to je další faktor, kdy to je docela náročný. Třeba tady jsem strašně moc viděl tu chybu toho, že taťka chtěl vychovávat to dítě jako trošku prostě... Je trošku dejme tomu odlišným způsobem než mamka a tam potom to strašně vidět, že to dítě toho hrozně zneužívalo ve prospěch toho, že když taťka řekl, že hele, tohle nesmíš, tak to dítě prostě řekl, že v pohodě, mamka mi to za týden koupí. Jo, že vlastně jo, jakýkoliv argument vlastně použil proti taťkovi, který byl vlastně, že no, dobrý, ale mamka udělá, jo, mamka zařídí a já pojedu k mámě, ty jako sotva, jako už jenom poslední dva dny a já jako budu mít píči, jo. Já samozřejmě takhle to neřeklo, ale jako byl to ten princip toho, že hrozně moc vlastně to dítě potom má moc nad tím rodičem tady v tomhletom spektru. Ivetka píše, lítám mezi všemi rodiči a všechny je miluju. Tak je to krásný, Ivetko, no. Pak tady psal Dix, myslím, jo, na hovno, já jsem měl bohatýho tátu a měl jsem od něj všechno. A pak jsem měl chudou mamku, od které jsem neměl to nic, být taky strašně takže zvláště. Jsem měl týden no, pardon, fajn tak a týden bídu. Tak. Jo, a i mi tady psal Light, že celkem na nic, pořád chodíš sem, tam jak debil. No, dokážu si představit. Já jsem právě docela rád, že když se moji rodiče rozváděli, tak ať jsem jako neměl nic proti taťkovi, nebo takhle, tak jsem rád, že se to svěření toho dítěte, tudíž mě jako stalo jenom do mámy. Jakože do té péče té mámy, protože jako lítat fakt jako takhle očer tak ďáblu bych fakt nechtěl. Znám jednu osobu, kde se střídá dítě mezi Prahou a Plzní a rodiče se nenávidějí. No to je přesně jako ten super případ. Surky píše, řekl bych, že záleží, jestli ti rodiče žijou blízko od sebe a dítě chodí do stejné školy nebo ne. Pokud ne, tak je to absolutně na hovno. Pokud tam to jo, ani nejde, ne. To tak je to musí... o něco míň, ale for na hovno. Tam to dítě musí chodit do stejné školy, no nemůže chodit do dvou škol, že jo, odlišně, takže... To si myslím, že asi nejde, no. Tak tam by se to muselo nějak přizpůsobit. Vemte si 2,5 chlapa a Jake měl úplně boží život. Já vlastně, on vlastně žil, že jo, u Alana, takže u strany Charlieho a potom ještě žil u té mámy. Ano. Tak zase, kdyby žil jenom u Charlieho, tak i když vlastně jo, Jake to měl docela zajímavý, no, to je pravda. Dix jenom právě k tomu, jak měl velmi, velmi odlišný ty poměry u mámy a u táty, tak píše, chodil jsem do stejné školy, ale týden jsem měl nabitý svačiny, týden chleba s paštikou, týden mě doučoval táta, druhý týden jenom výčitky, že jsem měl špatný známky. Rozumím. A počkej, Rýže nám píše, čau děcka, od roku 2012 je možné, aby dítě v Česku naštěvovalo střídavě dvě základní školy. No tak to musí být peklo. To si nedokážu představit, jak to dítě jako zvládá, že seš týden v jedné škole, týden v druhé škole, jiný kamarádi, jiný předměty. Furt tam chybíš, takže furt se děje něco bez tebe. Jiný systém, jak to funguje, aby dítě naštěvovalo dvě základní školy zároveň. Teď každá škola funguje jinak, každý učitel funguje jinak. To musí být peklo. Úplně psychopatický, to si nedovedu představit. TJ, prosím tě, píše. Jedna facka, jedna rána mezi futrama od chána potenciálního, ale žiju a to beru jako výhru. Ty vole, to je docela drsný. Jak to, čekal, že tak tému. Moc? Každopádně, hele, žiješ, je to pravda, berme to pozitivně, najdeme si na tom tu naši cestu, TJ. Chceš to? Lenča jenom píše, myslím si, že záleží na tom, jestli je to střídavá péče, nebo jsou rozvedení, ale jo, nezáleží na tom, omlouvám se, ale na tom, jak se ti rodiče k sobě chovají. A i to, jak jednají s tím dítětem. Nejhorší je, když ti rodiče na sebe kydají špínu před tím dítětem a dítě používají jako zbraň. Ano, přesně tak. A je pravda, že... Jo, ale... A vlastně máš pravdu, jo, nemám k tomu co. Mě spíš jenom zajímá, jestli vy, kteří jste měli týden tam a týden tam, tak brali byste zpětně raději, kdyby se ti rodiče domluvili, že to prostě opravdu bude jako takový volný, že budete spíš s jedním k tomu a ten druhý si vás třeba bude brát kdykoliv, nevím, vy budete chtít, nebo víkendy, nebo něco takového, bylo by to v něčem jiný? Nebo dovedete si vlastně představit variantu, která by teda pro vás byla příjemnější, než to, že jste měli týden tady a týden jinde? Skrupí, že mám kamaráda, co má střídavku, oba se na tom dohodli, bydlí v okruhu 2 kilometrů, hlavně se na rozhovoru dohodli a zůstali kamarádi. Možná je to výjimka, ale jsou klidně schopni udělat jedny narozeniny prckovi, vzít sebou své aktuální partnery. To zní jako idylka. Zní to pěkně, jestli to funguje. Tak. Tak spíše ono to tak u mě dopadlo, protože jsem měla ještě ségru a chtěl jsem být se ségrou, takže nakonec jsem zůstal s mámou a ségrou a k tátovi jsem chodil na víkendy. Rozumím.
Humřík píše, jo, mě bratr vyklopil z kočárku a v postýlce mě třískal přes šprušle hračkama. Já to chápu, já bych to dělal taky, Humřík. Chodil pro mě do družiny a tak, ale štve mě náš vztah, který je ale primárně skrz jeho povahu. No, je docela sobecký a nemá sociální život. Nikdy jsem se svým bratrem nešel do hospody na párty, prostě nikam, zná jen kompl a zase kompl. Jednou za rok se jdem projet autem, ale je to prostě fakt bída. Jo, jo, takže máte jako problém najít si tu cestu k sobě. Jo, jo, jo. To by mě asi jako to chápu, že tě to mrzí. To tomu naprosto rozumím, no. Že ten vztah není trošku víc takový ten brácha, prostě, jo, že jo, dáte si svoje spolu pivko, pokecáte, rozumím tomu, že to, že ta možnost tam je, ale vlastně to nejde, takže chápu, že tě to sere. That is not funny píše, my jsme třeba čtyři. Starší brácha, dvojčata, holka a kluk a mladší ségra a jsme naprosto nerozluční už od malička. Nice. To je krásný, to člověk strašně rád slyší. Ale to vás píše, můj názor, radši jedináčik, jako sourozenec s velkým věkovým rozdílem. To není moc dobré, každý si pak vyrastá o svojej bublině. No a v čem je to jako horší, než kdybys byl jedináček? Co? Krištof píše ohledně toho, že tam jako je velmi špatný vztah se sourozencem. Nevím, jak bych to popsal, proč tak špatný ten vztah mám, ale jak vás poslouchám, je to možná tím, že je tam rozdíl těch 7 let, že ten špatný vztah je od začátku prostě tvořený a to, že bydlím s ním v jednom pokoji do dneška, odstěhovat se prostě ještě nemám možnost a tak. Ale že to je tak strašně moc vyhrocený, že jakože to znělo, že by se to nejradši zbavil, víš. To je mi jako líto, že si jako tak moc nerozumíte. Jo, Lenča, která psala, že jsou tak nějak jako, že jich je taky víc a jsou taky nějak jako přívdaní, něco tak píše. Spíš bych řekla, že jsme trošku vyrůstali jako dříví v lese, jo. Vysvětlit to bude komplikovanější. Máma se nestarala, ani když s náma byla. Spíš bych řekla, že jsme trošku vyrůstali jak dříví v lese. Vysvětlit to bude komplikovanější. Máma se nestarala, ani když s náma byla. Odešla od nás, když mi bylo asi 10 a nejmladší sestře byly 3 roky. Od té doby jsme byli jen s tátou. Táta se snažil nám všecko vynahradit v tom, že po nás moc pomoc v domácnosti nechtěl a my jsme toho pochopitelně využívali. Všichni jsme naprosto odlišní. Na tom být nejstarší bylo pro mě nejhorší to, jít například, že ti mladší jsou fakt jako často otravní. Počkej, kde to pokračuje? Nemyslím to zle, teď jako rodič to chápu, jo, máma tenkrát odešla s rodinným známým a táta se počase dal dohromady s jeho bývalou ženou a ti právě měli spolu ty dvě další, holku a kluka. A i když jsme se vydali často, nežili jsme spolu, máma žije s tím partnerem stále. Táta s tou přítelkyní spolu nežili, až když už jsme pak byli dospělí, nicméně ona už je téměř 15 let po smrti. A dnes je to tak, že se moc nevídáme, jo, máme každý jiný způsob života. Jako jediná mám rodinu a žiji od nich daleko, kousek od Tábora. Rok mladší sestra se sice vdala, ale právě kvůli své introvertní asociální povaze se celkem brzy rozvedli, nechtěla děti a podobně. Bratr žije v Praze a nejmladší sestra si také žije ve svém světě. Jinak sestry od dospělosti žijí u mámy, jo? Jsou všechny většinu času na počítači, nepracujou a zřejmě z nudy řeší konspirační teorie. Jinak jak jsem psala, naše holky jsou od sebe téměř 7 let a švagrová má dcery, které jsou od sebe necelé 2 roky. Výhody, nevýhody? Větší věkový rozdíl je výhodný v tom, že starší můžete bez problémů poslat, vykoupat se nebo si uklidit pokoj a tak. Není to prostě malé děcko, které stále musíte hlídat. Ale tyto děti si moc nerozumí, což chápu, i proto mají holky každá svůj pokoj. Velká zpráva, paní. U švagrovi je to pak obráceně, no. Dvě malí děti, které potřebují obě větší dohled, ale zase si víc vyhrajou, no. Jinak máma se sestrama žijí v západních Čechách. Je to prostě strašně složitý, ale to už by bylo ještě na díl. No. Myslím si, že nezáleží. K té střídavé péči. Tady můžu rovnou schrnout ten konec, že je to přesně, jak jako říkáš, že každý má to svoje pro a proti. Že rozumím, že pro toho rodiče bude jako určitě jednodušší starat se o ty děti, když mezi něma ten rozdíl věkovej bude větší. Protože prostě jakmile máš jedno, kterýmu je 7, druhýmu je 1 rok, tak jo, že když je tam ten větší věkový rozdíl, tak se to přesně dá takhle tak jako rozdělit hezky, že už to jedno se aspoň trošičku nějak dokáže si udělat nějaký věci samo a tak, ale zase ten vztah mezi těma dětma prostě asi bude trošičku jako takhle voškubanej, no. Já bych tomu jenom dodal, Já bych tomu jenom dodal, že mi přijde strašně děsivý jako mít někoho v rodině, kdo ještě jako takhle jako víc členů té rodiny, kdo doslova jako nepracuje už nějakou dobu, fakt jako ve svém dospělém životě je 7 let na pracáku a doslova nedělá nic jakože a není jako nějak, jak to říct, jako indisponovaný k tomu, aby tohle dělal, tak mi to přijde jako dost krutý, takový
nechtěl bych mít takový člen v rodině. Andy vzala, mám o rok a půl mladšího bratra a jsme každý jiný, stále se hádáme, mlátili jsme se, ale na druhou stranu víme o sobě všechno, jo. On byl první, kdo věděl, že jsem dostala menstruaci. To si nedovedu představit.